Zdarec lidičky a pánové, vítejte dneska při novém videu. Tohle video je ukázka, jak vyřešit ten problém, co jsem měl já. Tady takhle dáte tohle. Tady zapnete tímhletím. To se vám načte ta hra, chvilku si tam zajezdíte a potom až vypnete zase hru, tak dáte takhle, potom zase zapnete a mělo by vám to fungovat bez toho, jak by vám to tam mělo nějaký. Takže takhle to funguje. Já tady můžu poděkovat tady té stránce. V případě ji dám do popisu videa a můžem poděkovat tady tomu člověkovi. Tady takhle ještě takhle kdyby náhodou jako někdo kouká, tak takhle ještě mu udělám to. Takže já děkuju, že jste se na tohle koukli a budu se případně těšit u nějakého dalšího videa. Čau!